Vedení Valtic si velmi dobře uvědomuje, že budování a rozvoj města netkví pouze ve velkých investičních projektech, ale že stejně důležitá je péče o drobné památky a objekty. Ty totiž také dotváří podobu města a mnohdy jsou zajímavou součástí jeho historie. Koncem září jsme se proto sešli se zdejším starostou Pavlem Trojanem, se kterým jsme hned několik malebných míst navštívili. Jako první jsme se zastavili na Valtickém náměstí, kde město opravuje morový sloup. Z prostředků ministerstva kultury, protože jsme jako město v programu regenerace městských památkových center a každý rok dostaneme nějakou korunu na památky ve Valticích, no a letos jsme se rozhodli, že je na čase, abychom se pustili do restaurování morového sloupu. Takže kompletně od té nejvyšší sochy Panny Marie, která je úplně v tom nejvyšším bodě, až po odvlhčení, po zabránění teda pronikání vlhkosti do té stavby a odvedení vody mimo teda těleso té stavby. Památkově chráněná Neptunova kašna je majetkem města. A protože byla silně zdevastovaná, tak se jí vedení Valtice rozhodlo opravit. Nejenom z prostředků města, ale je dobře, že nám pomohl i Jihomoravský kraj a i soukromé prostředky pana doktora Ivo Marka ze společnosti Stoma Břeclav. No a společnými silami jsme tady tuto kašnu zrestaurovali, zprovoznili ji tak, že tam je i voda. Společnost Stoma podporuje naše veřejnoprávní projekty, takže nejenom tady tuto kašnu podpořili, ale finančně podpořili, dá se říci, nově postavenou kašnu, která se nachází ve dvoře turistického informačního centra na náměstí. Tady tato kašna původně stála na Zámecké ulici, ale ustoupila nově obnovenému vchodu do farské zahrady. No a město některé části zachovalo a využilo je pro stavbu tady této kašny ve dvoře. To, jak náročné je domluvit jednotlivé spolupráce, ať už třeba s památkářema nebo se soukromníkama? Město Valtice má městskou památkovou zónu tady v centru. Tady tato kašna se také nachází v městské památkové zóně, takže každému projektu se vyjadřují památkáři, což teda je poměrně náročné. Tadyhle dokonce se dělalo restaurování, takže přímo k těm restaurátorským pracem se vyjadřovali památkáři, což může některé ty stavby značně prodražit. No a současně, byť je to, řekněme, menší projekt, tak ta koordinace město, kraj a některé osoby, které chtějí tady takto podpořit naše projekty, je taky dosti náročná, ano, protože to financování z více zdrojů a dodržování podmínek dotací není úplně jednoduché. Z Valtic jsme zamířili do krásného zákoutí u Úvalského rybníka. Tady tento objekt využívá rybníkářství Pohořelice, kterým patřila i tady tato kaplička, kterou jsme od nich získali. Nejprve teda jsme si směnili pozemky, no a na tomto pozemku byla tato kaplička, kterou využívali jako sklad. A my vlastními silami jsme ji zrekonstruovali, obnovili, dali jsme tam i tady tyto krásné dveře. Zde nedaleko odsud tabulku, která vlastně připomíná tady toto místo. Další příklad, jak město pečuje o drobné kulturní památky, se nachází také v Úvalech. Toto jsou Boží muka u Úval. Tady tato cesta, kterou vidíme, tak to je cesta směrem na Sedlec, která se využívá dneska, už teda to je jenom spíš polní cesta nebo lesní cesta částečně. Tady tato Boží muka byla před lety obnovená. Přispělo nám na to nadace VIA menší částkou, ale podmínkou bylo, a což já taky kvituju, že se o to snaží, aby město spolupracovalo s místní komunitou a ta by se na to měla podílet. Takže snažili jsme se jako město tak trošku zaktivizovat občany v Úvalech, no a oni pomáhali při obnově památky a při jaksi úpravě tady tohoto prostředí kolem. Na bývalém Úvalském hřbitově město obnovilo pomník obětem druhé světové války. Je to drobná investice v řádu několik desítek tisíc, ovšem zase na druhou stranu přispěl nám na to Jihomoravský kraj, no a tímto nás motivuje pro obnovu tady těchto památek. Máme tady ještě jeden pomník a to je pomník nedaleko odsud, pár metrů, a ten ještě čeká na svoji obnovu a to je pomník obětem první světové války. Naší poslední zastávkou byla Boží muka u ulice Dlážděná. Nyní se nacházíme nad Valticemi, nacházíme se u ulice Dlážděná, která tady vychází podél Zámeckého parku ven s Valticemi směrem na Katzelsdorf. Je to historická
ulice, která je vydlážděna takzvanou šatovskou dlažbou, což je z cihelny šatov. Keramická dlažba, velice trvanlivá, protože se můžete podívat, stoletá ulice a ještě prakticky drží velice dobře. No a nacházíme se u Božích muk, které opět zrenovovalo město za pomocí pana doktora Ivo Marka, který na tuto investici přispěl. Je to taky doklad toho, jak se staráme o drobné sakrální památky ve Valticích.